Jako malý chtěl být kosmonautem, pak učitelem a i když se věnoval tancování, dnes je z něj uznávaný a mnoha celebritami vyhledávaný kadeřník. Má tento obor podobně jako móda nějaké trendy, neřesti a vrací se něco z účasů třeba po desítkách let? Jaký další umělecký obor ho láká? I na to mi snad face to face odpoví můj dnešní host Tomáš Arsov. Tomáš, ahoj. Ahoj, zdravím. Děkuji moc za pozvání. My jsme rádi, že jsi přišel. Ty jsi Původem rudák z Kutné hory. Z Čáslavy. Čáslavy, no tak to je kosek, Ale to je kousek, ano. Koudelníku syn. Ano, Kořeny tvoje sahají až do Bulharska. Ano. A že je částečně v Dubaji, tak to mm -hmm. je velký smyk. To je, smyk. <laughs> to je tako, takový mix všeho, ale uh, já jsem štír a já mám rád, uh, nechci říkat úplně všechno, ale mám rád takovou různorodost uh, v životě a rád uh, zkouším nové věci a, a vždycky jsou to pro mě takové výzvy, takže i rád cestuju a asi, asi mi to bylo dáno osudem, abych, abych byl takhle v tom zamíchaný a, a aby se to takhle vytvořilo, takže je to tak, tak teď částečně vlastně řekl bych půl na půl žiju Česká republika a Dubaj. Je to velká změna přijet po nějaké době zpátky do České republiky nebo naopak do té Dubaje? Uh, je, je to pro mě i mnohdy takový kulturní šok. Uh, já jsem si vlastně za ty poslední tři roky udělal uh, takový obraz vlastně, řekněme o té, ať o té arabské společnosti, ale ono tam v té Dubaji je prostě třeba 20% vlastně jenom těch Arabů a těch 80% jsou ty expakti, je to namixováno, takže tam, tam je to opravdu takový velký mix a, a vlastně versus ta Česká republika, protože to cestování v tom letadle, to je nejlepší sociální průzkum, protože když lítám třeba jednou za deset dní, někdy mnohdy každý týden, každý víkend, tak uh, v těch letadlech je vlastně Soubor různých lidí, z různých vrstev, z různých koutů České republiky, různých věkových kategorií, různého stylu. Takže samozřejmě, že to pozoruju a vnímám to, protože já bych řekl, že jsem hodně citlivý a vnímavý na. na energie, jako co z lidí jde a tak. A někdy prostě se mi stává, že se mi do toho letadla vůbec nechce. Že tam je prostě soubor těch lidí, že to vůbec mi to nesedí. A, že, a někdy zas naopak třeba hned usnu a prostě prospím celou tu cestu. Tu Dubaj vlastně jsem poznal nejenom tak, že jak tam člověk jde na dovolenou třeba na týden, na 14 dní a užívá si ty krásy té Dubaje a, a té pouště, ale vlastně i ten životní styl, jaký tam je. A můžu to vlastně porovnat s tím životním stylem vlastně tady v Čechách. A řekl bych, že jako Češi se máme fakt ještě hodně co učit. A hmm. v jakém v jakým smyslu? Ve všech. Ve všech, uh, myslím si, že ve všech uh, smyslech a stylech, ať je to oblíkání, uh, vztahy hodně. Já to porovnávám hodně vztahy v sami k sobě, ať jsou to partnerský vztahy, hodně přátelské. Uh, hmm. Tam ty lidi se opravdu schází najdou si ten čas, zavolají si a řekl bych, že tak víc jsou jako soudržní. Byť já mám rád Českou republiku a jsem opravdu rád se sem vracím, ale někdy mě opravdu mrzí to to chování těch lidí. Tady mm, je to hodně takový jako uspěchaný, řekl bych, že spoustu lidí nemá na nic čas a jsou ty lidi už jako podrážděný, nervózní, ale zase to asi uh, je prostě tou dobou, ale řekl bych, že v Dubaj je to takový jako míň vidět. A nemáš pocit, že my si tady na ty světový jenom hrajeme, hmm. když to, to tam to světový vlastně je? I, i, jo i ne. Já jsem teď nedávno říkal, a tohle mi skvěle nahrálo, že uh, řešil, řešil jsem to vlastně ve smyslu televizních pořadů a nějakých show a akcí, že mi přijde uh, škoda, že se tady mnohdy... Ty lidi vlastně snaží hrát na nějaký jako americký styl nebo zahraniční a, a mezinárodní a show business a tak. Ale v Čechách je prostě největší vrstva lidí ta střední. Hmm. A t, uh, jsou tady super věci a já vždycky říkám, má se to dělat po česku a, a, a českým stylem a ne si na nic a, a originálně. A originálně. A tohle bych řekl, že je takový, jako taková nálepka ještě Čechů já jsem taky Čech, že jo, takže i vlastně moje, že prostě máme potřebu neustále se někomu zavděčit a na něco si hrát a to je škoda, protože ono to asi ale úplně dobře nefunguje. Já jsem to vlastně viděl i na mnohých projektech, kterých jsem dělal. A když se to opravdu udělá tak poctivě a, a reálně a, a pro toho českého diváka, tak ty lidi to mají rádi a přijmou to. I vlastně já ten biznis a, a všechno, co dělám, tak, tak směřuju tímto směrem a nesnažím se kopírovat anebo dělat vlastně nějaký americký a zahraniční show a takový, protože ty lidi tomu tady nerozumí. A já jsem hmm. studoval zdrávku a pamatuju si, že vlastně doktor na pediatrii vždycky říkal, jeste a stravujte se vlastně těma lokálníma potravinama, protože ty jsou pro to naše tělo vlastně přijatelný a to tělo to umí zpracovat. A já bych řekl, že tohle vlastně platí i v tom show businessu a vlastně ve všem. Já jsem studoval zdrávku, byl hmm. si být leda s čím se, ale <laughs> jsi jedním z nejvyhledávnějších, nejznámějších. K tomu dalšímu se dostaneme nicméně, proč jsi se rozhodl pro tenhle obor. Víš to je. Od, tak. Tohle je otázka, na kterou nikdy nevím odpovědět nikomu. Uh, musím říct, že ani sám sobě. Já jsem uh, od malička chtěl být uh, učitel, uh, tanečník Já jsem závodně tancoval, dělal jsem latinskoamerické standardní tance, dělal jsem to potom i jako vrcholově. Uh, a pak uh, jsem chtěl být doktor, plastický chirurg nebo zubař. To se mi líbilo, bylo to taky jako hezký, takže jsem vlastně se rozhodl pro to zdravotnictví. Ale pochopil jsem, že to úplně není cesta, pro kterou se musím dát. Ale já vždycky teda ničeho takhle v životě nelitu. Všechny věci, co dělám, tak i zpětně potom vnímám, že k něčemu by byly dobrý. Takže mě tam bavila hodně psychologie, vlastně ta péče o toho člověka. A to mi pomáhá teď obrovsky vlastně v mém oboru a v mém biznise a najednou prostě jsem měl takový vnuknutí a řekl jsem, já chci dělat kadeřínka. Úplně mě to jako fascinovalo, přišlo mi to hrozně fajn, ale v hlavě jsem měl, že prostě budu dělat kadeřínka někde v nějakém salonu a budu spokojený a budu si takhle šťastně žít. To vlastně, že se to rozvinulo v, tak, v takový biznis a v mojí vášeň a v můj život, to jsem o tom jsem neměl ani ponětí. Ale nevím na to odpovědět a pamatuju si, že tenkrát paní učitelka, která mě učila angličtinu, tak mi řekla, uh, jestli to tak cítíš a chceš to tak udělat, tak to udělej, protože to je ta správná cesta. Mm -hmm. A to bylo asi takové jako nakopnutí uh, a vlastně mi to utvrdilo v tom, co já jsem cítil, tak, uh, takže jsem šel touhle cestou. Nicméně, otevřít si kadeřnický salon uh -huh. v Čáslavi, v hoře, na malém městě, kde bys byl za obrovskou uh -huh. hvězdu hned, protože jsi vidět, je jiná věc. Ale otevřít si kadeřnický salon v Praze, uh -huh. kde jich asi dalších 100, možná 200, víc, 400, víc. 500, nevím. A zazářit, prosadit se, dělat věci jinak, je těžké. Já vím, že tvoje začátky nebyly úplně jednoduché vůbec. Uh -huh. Tak kde se vzala ta síla a nemít za sebou nějakého bohatého stříčka někde z no. Dubaje? Ano, no. ten ještě nebyl. <laughs> Hmm. Uh, bylo to těžké, ale. Uh vůbec vlastně celý ten začátek, protože já jsem nedostal žádný manuál, uh, pocházím, řekl bych, z normální rodiny, takže jsem neměl vlastně uh, rodiče, který by mi řekli, tady máš pár milionů a, a podniky a když se ti to nepovede, tak to nevadí, tak ti dáme další. Takže uh, tohle tam nebylo a já se opravdu řídím podle své intuice. Byť by mi někdo vždycky řekl, že jsem blázen, že i v tom biznesu, ale já musím říct, že mě to hodněkrát zachránil zadek a uh, vždycky se mi to vyplatilo takže, uh jsem prostě cítil, že to, že to tak chci udělat. Samozřejmě jsem pracoval v salonech, nebylo to, že jsem prostě se vyučil kadeřníkem a šup a mám salon. To určitě ne. Já jsem začínal v obchodním centru na Novém Smíchově, v kadeřnictví Clear, který bylo perfektní školou. Pak jsem prošel pár pražských salonů, kde jsem sbíral zkušenosti, byl jsem v zahraničí na stáži v Paříži. A v Itálii, takže jsem nazbíral ty zkušenosti a potom jsem dostal vlastně nabídku na uh, účinkovat v jednom televizním pořadu a podmínkou toho bylo, že ale vlastně budu součástí uh, toho kadeřínského salonu. A tam to vlastně začalo a to mi bylo nějakých 20, 22, 23 a tam jsem vlastně už jako začal uplatňovat ne, nechci říct, že zkušenosti, protože to je blbost, jo, ty jsem žádný opravdu neměl, ale uh, nějak jsem se Učil chodit vlastně v, tom, v celkově v tom oboru a pak jsem dostal nabídku na to, otevřít si vlastně svůj vlastní salon. Ale já jsem opravdu chtěl prvotně malý salon, ani jsem nechtěl, aby se to jmenovalo po mně, ale jak jsme začali ten projekt dělat a schánit ty prostory, tak to uh, vlastně se všechno tak nabízelo, až z toho vlastně vznikl ten salon, který je v dnešní podobě uh, v centru Prahy a otvíral se v roce 2013 a byl to obrovský kolos a na mě to byla obrovská tíha, obrovská zodpovědnost sám za sebe. Uh, architekti vlastně z Itálie, od Armányho, co dělali design, tak ten architekt uh, mi tenkrát řekl, že ne, že se to musí jmenovat po mně a jen on vlastně vytvořil to logo, které je dnes uh, takové, jaké je, je to vlastně z mého jména. A tím ještě úplně mi dali ještě tu nálepku toho, že opravdu za, si zatím musím stát já s tou mojí tváří. A pro mě to byla obrovská, nechci říkat zátěž, ale obrovská zodpovědnost. A nemohl jsem zklamat sám sebe, lidi kolem mě, svoje zaměstnance, takže tak jsem k tomu začal přistupovat. Ale manuál na to, jak podnikat, jak udělat úspěšný salon, neexistuje. Nedávno za mnou přišli do salonu rodiče s nějakým klukem mladým, že studuje na kadeřinka a že by chtěl být úspěšným kadeřinkem jako já a slavným. A já říkám, to na to neexistuje návod. A, ani škola, ani, škola, ani, škola, ani nic. A, ani to, a vlastně oni mi říkali, no ale my mu taky uděláme salon. Bylo to na menším městě, ne v Praze a očekávali, že vlastně se bude dít to samé, co se stalo mně. A já říkám, to vůbec takhle nejde, to je prostě dlouhá cesta, několik let, musí mít výdrž, musí ten příběh být opravdový, musí si za tím stát. A když jsem je tak poslouchal, tak jsem si říkal, No to asi nepůjde úplně ta, ta správná volba, protože on vlastně bude mít uh, ty rodiče, které, kteří mu to všechno zaplatí, a uh, tam není pravidlo to, že když tohle všechno bude mít, že najednou bude z něj slavný kadeřník a že ten salon bude úspěšný. Protože jedna věc je něco, teda, vymyslet nějaký business, nějakou biznis strategii, otevřít nějaký podnik, ale ta. Těžší věc, kterou jsem zjistil za těch devět let, co mám ten salon, je ten salon udržet a aby to ten biznis vlastně progresivně šel nahoru. To je ještě těžší. Vytvořit ten tým, najít ten dobrý tým těch lidí, aby byli, nechci říkat, mojí kopí, ale na stejné vlně. Já ani po svých zaměstnancích nechci, aby mě kopírovali, nechci to po ale ty lidi musí být hozený vlastně tím stejným směrem. Musí ty lidi stejně uvažovat. A já jsem četl v jedné knížce a to se mi moc líbilo, že vlastně náš život ovlivňuje nejvíc myslím, že tam bylo sedm nebo osm lidí, kteří jsou s námi vlastně nejvíc. A já říkám, to jsou vlastně moji zaměstnanci, protože já jsem s nima od rána do večera. Takže to jsou ty lidi, kteří vás ovlivňují svýma názorama, myšlenkama, postojema. Takže všechno tohle je vlastně ten, mít, vlastně být úspěšným kadeřinkem, tak řekl bych, že to je toto a ne, ne se. Já jsem dostal takovou nálepku, no, ty už si to tady zmiňoval, kadeřink celebrit, no to, a to já vždycky šílim, když, když mi tohle říkají, protože vlastně dělám nějaké známé osobnosti, ale já nedělám vůbec rozdíly v lidech, protože pro mě ta klientka je tam ta klientka nebo ten klient, a je mi jedno, jestli přijela ve Ferrari na kole metrem, pěšky na kolo, no, nemáš pocit, že, nebo ono to tak je zvlášť v Čechách, které uh -huh. jsou v tomhle trochu pozorské, uh -huh. že když tam přijde ta herečka, zpěvačka, uh -huh. moderátorka, modelka a někde to řekne, vyfotí se s tebou a tak, že dalších deset dam uh -huh. běžného provozu prostě chtějí za Arsovem do jámy, kde uh -huh. teda je ten salon, aby jo, byly, byly opačovány stejně jako? Já to ne? chápu, jako uh, funguje to tak, je to perfektní reklama, ale já jsem nikdy k tomu takhle nepřistupoval. Pro mě a tohle mám asi z toho zdravotnictví, z té školy. Tam prostě, nechci říkat, že tam mám teď pacienty, ale <laughs> v podstatě, <laughs> podstatě někdy ano. Ale když tam mám ty klientky, tak já vždycky říkám, každý má pocit, že má nějaký problém, a na každý problém je řešení a je potřeba ho najít. Ne vlastně nepotlačovat jenom ty, ty nějaké problémy, spálené vlasy, špatné barvy, ale potřeba najít to řešení a vyřešit to. A mě je opravdu jedno, jestli to řeším pro anglickou královnu nebo paní Schocně nebo s králup nad Vltavou, uh, protože já jim potřebuji těm lidem pomoc a vyřešit a udělat jim radost. A jedno vlastně, jestli to dělám pro paní A, B, C, D, E, F a tak dále. Takže uh, já vlastně ani tak, jak mluvím s tebou, tak mluvím s těma lidma, tak mluvím vlastně ve svým... Osobním životě, soukromém životě. A naučil jsem se a rozhodl jsem se, že nebudu nikdy hrát žádnou roli. Protože bych se do toho zamotával a pak bych řešil, jestli mám mluvit takhle. S lidma, mm -hmm. se zaměstnancema, v televizi, v rádiu, ve svým soukromém životě a z toho bych se asi teda zbláznil. Takže já to říkám tak, jak to vždycky je. Byť to někdy je třeba nepříjemné a ty lidi chtějí slyšet uh, takové ty hezké věci, ale to nevyřeší ten problém. Takže jak k lidem přistupuju stejným metrem a nerozděluju ty lidi. A proto nemám rád tu nálepku kadeřník celebrit, protože um, já vždycky říkám, já vlastně ale nedělám žádný jako známý osobnosti, protože já už ani nejsem schopný přijímat novou klientelu, na mě je ta čekací doba tak dlouhá, ale proto mám šikovný tým kadeřinku. Mám vlastně 16 který se má konzultuju všechno, a já říkám, to nejsou moji jako nějaký poddaní, ale jsou to moji kolegové. Pracujeme všichni na stejné lodi a já se nepovyšu, ne, ne, jako nepovyšu, jestli já jsem lepší nebo oni. Každý jsme jiný a na každý zboží je kupec, takže. Proto já potřebuji, aby vlastně přemýšleli stejně jako já, aby ty lidi mohli chodit vlastně k ním. Já to říkám, jako když jdete do McDonaldu, tak taky máte hamburger a všude stejný, Teda měl by být. Tak, <laughs> tak, takže vlastně chci, aby jenom k tomu přistupovali tak, aby ty vlasy hezky barvili, zdravě, nedělali žádné zuby a neníčili ty vlasy. A... Ale máš to tak, jako přesně ti doktoři, kdy někteří chtějí být operovaní jen tím panem primářem, ano, protože ten jim to udělá nejlíp, mm. zatímco ten vedle asi ne, přitom to tak není. Máš přesto všechno uh, nějaké osobnosti, které můžeš jmenovat, které k tobě chodily nebo chodí, jsou stále spokojené? Já mám, uh, nebudu jmenovat uh, známé osobnosti, protože pár jich bylo, pár jich je a jak říkám, já nedělám rozdíly v lidech a ke mně chodí. Pro mě jsou to vlastně celebrity a významné osobnosti tím svým životem a co dělají. Mám klientky. Mé nejstarší klientka je 85 let. Je to, dělala diplomatku v Americe, v Belgii a. Pro mě je hvězdou ona, protože když mi vypráví ty životní příběhy, které zažila, říkám, to jsem ještě nebyl na světě, a pak mi něco říkáte, říkám, to jsem ještě taky nebyl na světě. A teď mi posledně řekla věc, která mě to není takový hodně černý humor, ale říká mi, jsme se bavili, protože chodím rád do divadel a, a tak, tak jsme se bavili, jestli tam, co, co třeba dělá, když má volno. Tak mi říká, no, já bych ráda šla někam do galerie nebo do divadla, ale když volám svým kamarádkám, tak oni jsou všechny mrtvé. Takže, <laughs> <laughs> takže to, to mě uh, pobavilo a šokovalo, ale je to prostě realita. No, a její 85, ale můžu říct, že by strčila uh, mladší ženy klidně do kapsy. Má neskutečnou, skvělou energii, noblesu. Je to, je to prostě dáma a mám jí rád a já vždycky sedím a tak bych jako seděl a vždycky bych ji takhle poslouchal, protože právě ty věci jsou pravdivé a ona je, pracovat, věď, o mm, A ona je pro mě prostě fakt hvězdou a mám spoustu takových klientek, ať jsou to z řad politiků, političek, uh, lékařek, právníček, vědců a pro mě to jsou, toto jsou pro mě celebrity nebo VIP osobnosti, protože ty lidi něco dokázali a něco umí. Takže tak, zvěřují se, tak jako to vždycky bylo, dřív u holičů, u kadeřníků. Ty dámy tam nebo i pánové přišli a, a pokecali si s tím kadeřníkem. Je to i tak u vás, že, bylo, no, jak... že, že prostě ty, ty, ty lidi se najednou z toho všeobecního venku je hezky venku prší, mm -hmm. přesunou k tomu, kolik mají dětí, kolik mají milenců, že mají nějaké trápení? to je takový téma samo o sobě. mi se líbilo, jak si jak navázal i ty muže. Kolikrát chlapi jsou horší než ženy. Ale. ale ano. A je to tak, já vždycky říkám, že jsem kadeřník, psycholog, coach, vyvíjím kosmetiku, pracuji v televizi, v rádiu, takže těch mých rolích je tam, rolí je tam několik, ale je tam i ten psycholog. A jedna moje klientka se smála, ona říká vždycky, vy byste měl mít ještě příplatek za tu službu, za ty, za ty psychologické věci. Protože uh, ty lidi opravdu Někdy přijdou a tak jako na mě vykydaj. Ty, ty svoje problémy a nejlepší je vždycky řeknu. já jsem si tak skvěle odpočinula, že se si tak popovídali a jenom sedím a mám pocit, že jsem jako skládal kamion uhlí, takže a někdy dvě takové klientky za sebou je opravdu, jako je to hodně někdy náročný a je potřeba i mezi těma lidma se vlastně střídat, protože hmm. řešíte děti, dovolenou, kabelky, jaký nechty na párty, večeře, úmrtí, rozvod, dovolená, umírání, my, umírají mi rodiče, děti hmm. mě neposlouchají, drogy. Uh, takže ono za ten den je toho hodně. A já si rád teda povídám s lidma, ale říkám, že mám rád, když je to dialog, ne monolog. Hmm. Protože někdy se mi stává, že jsou ty lidi fajn, ale je to takový, že na mě je to taková sprcha těch věcí. Tak to je jenom opravdu to když vás někdo bičuje byčem, že je to někdy hodně náročný. No. A, a, je, je to, je to hodně je to těžký a je, je potřeba se v tom umět přehazovat. Není to to, že bych si nahodil nějakou roli. A teď se budu chovat ke všem stejně. Není to tak. Já rozděluji ty lidi, jsou, někdo si rád povídá, někdo o tom rád diskutuje. Pak jsou lidi, kteří potřebují prostor a musím je nechat, aby měli ten svůj prostor. Mm -hmm. A pak jsou lidi, kteří ke mně chodí roky a já vím jenom dobrý den a naschledanou. Ale já to cítím, že ty lidi si nechtějí povídat, tak jim ten prostor dám, protože si myslím, že to je. Nejhorší, když někam člověk přijde a teď chcete je úplně jako vypnout a užít si třeba tu službu a do vás začne někdo hučit. A co dovolená, a co děti a manžel a stará se, no tak to je, to je pak na hlavu vlastně i z té druhé strany. Takže je potřeba prostě da, najít, najít někde ten balans, tu rovnováhu a zorientovat se, co ten člověk chce a co potřebuje. Když jsme u těch známých osobností, tak desítky let bylo běžné, že přišla klientka, většinou ženy, a chtěli ostříhat, učasat jako ta hlasatelka, jako ta zpěvačka, jako ta herečka. Je to stále, že nebo přijdou s obrázkem nebo v mobilu s fotkou, takhle no. chci vypadat, ač na to nemají hlasový fond a jiný další? No, způsob. kdyby aspoň ten fond, ale uh, je to tak, je to stále. Já to beru jako fajn věc, protože mi to někam nasměruje a vidím, jak ten daný člověk sám na sebe nahlíží, jestli se vidí reálně nebo mm -hmm. ne. A kolikrát se mi stává, že já jsem si našel takovou pomůcku a říkám, vy jste mi přinesli uh, rohlík s máslem a chcete svíčkovou po mně. To prostě nejde. <laughs> Neurazí se ty lidi? Ne, ne, ne. No, když se jim to mm, asi těžký a chyba je, když vám kadeřník řekne, já mu to prostě neudělám. Mm -hmm. Co byste jako na té hlavě chtěla udělat? A setkám vám se s, s tím, že mi ty lidi říkají, že a uh, mnohdy kadeřníci takhle reagují, anebo vy mi nebudete říkat, jak to mám dělat. To ne, já si s těma lidma fakt dám ten čas, popovídám si s nima, učím to i své kolegy, že ta konzultace je, uh, já to je jako fakt ten doktor, potřebuje co nejvíc těch informací. Získat tu důvěru? Získat tu důvěru, abych mohl stanovit tu nějakou, diagnózu. tu diagnózu a prostě najít vlastně problém toho, proč se něco děje a udělat tu službu, aby to sedělo fakt na toho daného člověka. A to není jenom, že se na to, na to podívám a můžeme jít dál, ale vyslechnu si, co ten klient chce, jaký jsou jeho přání, představy, podívám se případně na ty obrázky, kouknu se, jestli to je vůbec stejný typ. Jednou se mi stalo, přišla paní, taková lehce silnější, uh, na hlavě měla opravdu málo vlasů a donesla si obrázek Simony Krajnový. A já říkám, víte co to, i kdybych tady to překopíroval přes kopírák, tak z Simona Krajinová nikdy nebude. A je potřeba to těm lidem vlastně jako říct, a, aby se neurazili, ale rozhodně nedělat vždycky to, co ty lidi chtějí, protože klientky si rády někdy vymýšlí, protože dneska sociální sítě jsou uh, tahoun, takže já jsem viděla tohle a tady jsem četla a chtějí to experimentovat a chtějí zkoušet, ale na nás, jako na těch kadeřníkách a odbornících je někdy říct i ne, ale vysvětlit jim proč, hmm. protože opravdu když ta klientka má ty vlasy jemný a citlivou tu pokožku a donese si účes, kde na tom, ten objekt má ty vlasy hustý, pevný, tak to prostě nejde udělat. To můžu být mistr světa z vesmíru, ale bohužel jako ty vlasy neumím přičarovat. Takže je potřeba jí ukázat a vysvětlit, že uh, ale hlavně jim vždycky říkám těm klientkám, ty vlasy nejsou problém. Kudrnatý jsou kudrnatý, rovný, rovný, jemný, jemný. Uh, každý vlas je nějaký a je potřeba najít vhodný ten účes, Uh, aby seděl té klientce a hlavně vždycky říkám, ta realita nastane až doma až si tu hlavu umeje, nebo jak bude vypadat za týden, za 14 dní, protože z těch salonů vždycky odchází ty lidi tak nějak. Ale teď jsem se poslední dobou setkal i s tím, že mi mnohdy lidi říkali, já jsem vždycky musela jít domů a musela jsem si jít hlavu umít. A to mi přijde hrozný, když jde člověk od kadeřínka a musí si jít domů umít hlavu. Takže uh, je to fajn, ty obrázky, je to směrodatný, ale ne vždy se je dobré tím řídit. Vy zážitě návrháři pracují s trendy, vy kadeřinci určitě taky. Jste na začátku mluvili o, o stáži v Paříži. Mm -hmm. Mění se zásadně trendy účesů rok co rok, nebo jsou to desetiletí, vrací se nějaký, teď třeba až mm. šokující účesy, který jsme si říkali, to už se nikdy nemůže vrátit. Ty jsi řekl správně, kadeřníci se tím řídí, já ne. Mm -hmm. já, teď je doba taková, že trendy a moderní účes je snad všechno. Zelený, krátký, kudr, na, na co se podíváme na ulici je dneska vlastně trendy. Pro mě ale trendy a moderní a stylový účes je takový, který je dobře, šetrně a kvalitně obarvený. To znamená, že tam ty lidi nemají kolotoče barev, a kvalitně dobře ostříhaný. Že je vidět fakt, když se ten ta klientka třeba hýbe, tak si ty vlasy hýbou a ne, nemá to tam jak slámu na té mm -hmm. hlavě. Takže uh, to je podle mě trendy. A samozřejmě ty trendy se opakují, ale řekl bych, že už to není jako rok co rok, nebo jaro, leto, podzim, zima. Ale a ještě já, to je otázka, třeba se tě zeptám, kdo to určuje? Mm, to mě kdo, mě zajímalo. kdo určuje, že teď tohle je moderní a tohle se bude nosit. Já si nedokážu představit, že nějaká třeba paní dáma, která žije na malém městě, vstává ve čtyři ráno, nevím, má třeba dvě, tři děti, musí je vypravit do školy a udělá si účest, který by byl jak na Fashion Week v Miláně. Za prvé si s tím nebude vědět rady, za druhé to na ní vůbec nebude sedět. Bude vypadat jako blázen, ale hlavně, že to je módní a trendy. Takže já si vždycky říkám, Ježíš Maria, ale kdo to vlastně jako určuje? To zna neznamená, že když tomu člověku, který to určí, se to líbí, mně se to třeba nelíbí. Mm -hmm. Takže proto já vždycky říkám, dneska je moderní úplně všechno, vůbec bych to neškatulkoval, jestli tato varianta nebo tadle. ale na co já bazíru a apeluju, je kvalitní, šetrný barvení. A hezky ostříhaná hlava, aby tam bylo vidět, že ty vlasy se opravdu hýbou, mají pohyb. Ale to se pozná uh, taky, že ten střih vydrží. Když má klientka pocit, že po měsíci a půl, po dvou se musí nechat ostříhat, tak to taky úplně asi není OK. Takže ty trendy jsou, uh, řekl bych, že teď, co je tak známé, jsou takové ty devadesátky. Já jsem byl nedávno v Miláně. V Ženevě taky. A viděl jsem teda hodně zajímavé variace, ale mně to přijde opravdu kolikrát, že to vypadá, když si to ty lidi, ty účesy fakt dělají sami doma. Tady kus vyholený, teď tady prostě ustřihlí tak do tupa. To nemá vůbec žádný řád, žádnou myšlenku a, a to, to je prostě taková doba. Když je k tomu člověk oblečen a umí se k tomu chovat a umí to nosit, tak pak je to trendy. Když se v tom cítí dobře. Řekne je krásně jednu věc, že ty vlasy mají být nějak ostříhané, nějak obarvené, ale máme léto, praží nám sluníčko a lidé, kteří mají třeba problematické vlasy, by asi se nějak měli chránit před tím UV zářením. Čili co je nejzákladnější? To je dobrá otázka. a Ono to není jenom v létě, ale i třeba v zimě, protože hodně lidí řeší, co s vlasy v létě, je dovolená. Ale ono je to i v zimě, takže vlastně řekl bych po, po celý rok. na to působí a další. Úpl, změny ty živé. extrémy. Mm -hmm. Každý extrém vždy nějak škodí a já proto, abych těm lidem pomohl, protože jsem se našel v tom edukování těch lidí, to mě začalo bavit a pomáhat těm lidem i přes moje služby, i přes moji kosmetiku tak jsem natočil na YouTube různá videa, kde vlastně ty lidi to můžou zhlédnout a je to v tom, že jsou tam ty jednoduché typy, rady, jak vlastně a na co si dát pozor a čemu se třeba vyvarovat. Teď konkrétně jsem natáčel vlastně, jak se starat o vlasy v létě a je to všechny tyhle věci, jako je teplý vzduch, sluníčko, ale i vlastně jako v Čechách ty rybníky, bazény, Všechno tohle má extrémně velký vliv na ty vlasy, a ty vlasy je potřeba chránit, nevystavovat je tomu přímému slunci, používat přípravky, které uh, nejsou obalovače. To znamená, že to nemá silikony, sulfáty, parabeny, protože to škodí těm vlasům, škodí to ty vlasové pokožce. Chce to produkty, které mají UV filtr a vlastně je správně o ty vlasy opravdu pečovat, když jsou ty lidi třeba na tom na té dovolené, uh, tak si ty vlasy třeba přikrývat, ne, no opravdu se pak stává a, a řeší to až pozdě, až když nastane ten problém, že ty vlasy jsou zlámané, potrhané a s tím už se potom nedá nic dělat. Takže aby tomu předešli a uh, tak je vlastně dobré si ty vlasy chránit a hlavně tu vlasovou pokožku. Doporučuju uh, nepoužívat nějakou těžkou výraznou chemii, to znamená nějaké razantní odbarvování, nějaké celoplošné melíry. To bych opravdu počkal až před tím létem a ne během léta. A i vlastně, když se dobarvuje zase třeba šediny nebo celistvé ty barvy, tak jenom u hlavy. Nebarvit ty vlasy celé, ono totiž té opálené pokožce ani nesluší ty jednolité barvy, protože to působí jak helma. Takže využít toho, co to sluníčko udělá, třeba to jenom dotonovat pomocí nějakých tonerů a vlastně využít té přirozenosti a té přírody, a vypadá to fakt hezky. Lidi občas rádi nebo i nerádi experimentují doma. Koupí si nějakou levnou barvu, pak z hmm. fialové, šedé, hnědé vznikne něco neuvěřitelného. Čili asi doporučuješ navštívit jakýhokoliv odborníka, který aspoň rozumí složení barev a složení bokošky. A... Tohle jsou už vždycky ty otázky, kdy nám to kadeřníkům vlastně lidi kladou a ptají se. Samozřejmě jako profesionál a odborník nikdy nebudu doporučovat a podporovat domácí barvení. Je to chemie a ta lidem do rukou nepatří. A my jako kadeřníci vlastně určujeme ten stupeň těch vyvíječů a dá se s tím hrát a různě kombinovat. Tohle si lidi sami doma nemůžou udělat. Ale na druhou stranu chápu, jelikož jsem měl turné po Čechách a po Slovensku a letos mě čeká zase, tak ono, když stojíte s tím koncovým zákazníkem, a to je ta realita, protože vymýšlet teoreticky si to tady můžeme sebe líp, ale ta realita je úplně jiná, takže se zase chápu, že ty lidi uh, řeší finance, někdo řeší čas. A nebo za doby covidu, kdy, nebyli většina a kdy sam, nebyla, nebyla většina salonů otevřená. Takže uh, chápu ty lidi, protože o, o, oni pak řeknou, no to se mu to říká, že jo. Když má, salo. když má salon a 16 kadeřníků. Takže já chápu i ty lidi a proto já vždycky říkám, aspoň teda, ať si barví jenom ty odrosty, ať nezasahují do celých těch vlasů. A nebo mám klientky, které se třeba barví sami a jednou za půl roku nebo jednou za rok ke mně přijdou na takovou repasy, ale opravdu dodržují ty moje rady. Takže já nechci, aby mi někdo dal nálepku, že jsem ten, co říká, barvěte se doma sami, chraň Bůh, to v žádném případě. Ale zase na druhou stranu tady nechci být jako ten pozér, který řekne prostě choďte všichni do salonu. Chápu finance, chápu čas, různé možnosti a je potřeba pardon, toto všechno zohlednit. Takže je to, je to těžké najít v tom ten balans a, a kam jít, ale jako profesionál říkám, že chemie nepatří lidem do rukou. Tomáši, ty toho děláš hodně, hodně z toho už dokázal. A na podzim by, pokud by měla být tvoje knížka. Uh -huh. Protože, aby ta knížka dávala smysl, my tady nemůžeme uh, prásknout, uh -huh. co všechno bude obsahovat. Ale co se v ní lidi v velmi krátké kostce můžou o tobě dozvědět? Tole krátkou kosku já budu muset ještě vymyslet, ale uh, já jsem to nejdřív dlouho odmítal. Už mi to bylo nabízeno uh, a já jsem řekl, že nechci mít takovou tu knížku, jak jsou, já jsem říkal, kam budu patřit, ezoterika, osobnosti, uh, ne, VIP osobnosti, nebo, nebo kam mě vlastně jako zařadí. Až tom, dobrý, že mezi kuchařky ne. Mezi kuch ale je to vlastně i taky taková kuchařka. Takže uh, kam, kam, vlastně budu patřit, a nějak jsem se na to necítil a uh, něco se ve mě zlomilo letos na jaře a zase byla to souhra okolností, ti správní lidi uh, kvalitní lidi, kteří to píšou, kvalitní korektura té knihy, kvalitní fotograf. Takže se mi to líbilo, že vlastně ten tým, který to tvoří, tu knihu, jsou lidi, kteří jsou opravdu na úrovni, umí psát, umí mluvit, mají s tím zkušenosti. Takže jsem řekl, že jo. A pojal jsem to, protože se mi hodně lidí ptalo, jestli na to mám vůbec věk a teď jako tak jako opatrně, že jsem se zbláznil, mě bude 35 v listopadu, že jsem se rozhodl jako vydat knížku tak jsem, to řekl, tak jsem vlastně řekl, že vůbec ne, že chci, aby to lidi namotivovalo. Studenty, kteří studují na kadeřinky, aby vlastně viděli, že dneska dělat kadeřinka není jenom o tom dělat starým babičkám trvalou a vodovou a stříhat šedivý vlasy, ale může to být i fajn business, Může to být i velký biznis. Člověk díky této práci může i cestovat. Je to hodně tvořivé, je to, je to taková umělecká práce, je to práce s lidma, Takže ten obor je takový dobrý, že tam je od, od všeho něco. Takže ukázat jim i tu cestu, kde to může být, aby je to namotivovalo tím správným směrem, protože bych řekl, že dneska na těch učňákách se učí z knížek za krále klacka. Takže takovou malinkou reformu tím udělat. Uh, ukázat tam vlastně nějaké věci z marketingu, z obchodu, které fungují, který nefungují, takže jsem tam i vlastně otevřel toto téma, protože uh, já jsem se ten marketing a obchod uh, nenaučil z nějaké knížky, ale byl to vždycky pokus, omyl a někdy ty omily mě stály hodně peněz, hmm. takže to byly jsou to hodně drahé a získané zkušenosti, takže i tohle, pokud někdo podniká a dělám marketing, tak i v tom se tam třeba najde. A lidi, kteří mají rádi vlastně mě z těch televizních pořadů, tak se to celý ponese vlastně v mém osobním životě, který já moc neotvírám. Uh, hodně lidí vlastně vůbec jako neví, co mám rád a, a jak to je. Takže vlastně celý se to nese, je to taková moje osobní a profesní autobiografie a chci tím ukázat, že vlastně co jsem do těch 35 letech. Do těch 35 let vlastně všechno dokázal a že opravdu to mám tvrdě oddřený a že jsem tomu věnoval celý svůj život, protože někdy pracuji třeba 18 hodin denně a je to fakt těžký. Spím 5 hodin a ale furt mě to baví. Říkám, furt, zatím je to furt. Pořád vypadáš jako člověk. Jo, jo. Z, spíš jenom 5 hodin. Ještě ne, nemám tíky, ale opravdu spím jenom 5 hodin denně, ale tím, že mě to asi baví, Teda ne asi, ale tím, že mě to baví, tak asi není... Tady já neřeším, jestli, jestli skončím ve čtyři, v pět. Já mám věci naplánovaný opravdu den za dnem i půl roku dopředu. A je pro mě těžký najít si nějaký skulinky a volný čas. To jsem se taky musel naučit, protože jsem nikdy nechápal, že když se chci sejít s někým na kafe nebo jít do kina, že si to musím plánovat do diáře. Tak jsem do této fáze došel už taky a už to teď chápu. Takže ta knížka bude... Mm, moje dětství, dospívání, kdy jsem to neměl opravdu vůbec lehký. A to všechno se tam otvírám v té knížce. No tak na knížku se budeme těšit. Co se v ní mimochodem dozvíme všechno. To budete koukat. To budeme koukat. Přejeme ti hlavně hodně zdraví, protože to je nejdůležitější. Hodně štěstí a se ti daří, na co sahneš. A se ti stále daří a děkujeme, že jsi přišel. Já moc děkuji za pozvání a taky. Přeju hodně štěstí, zdraví. Tak to byl náš dnešní host Tomáš Arcov. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.